Už tam seš, ty máš ještě rezervu, tam jde jenom o toto vystihnout. Minimálně o hlavu větší než ostatní. No jo, ale nezvedli jsme to trošku teďko. No tak jde. Jedem. Tak já jsem skončil právě, to nejsem. Tak už je to. No. Pojďte nevzdala ta protože... Jako hlava na křivo se nesmí? Já nevím, já se nevidím. To jde, pak se dělá spousta lidí za celou dobu, když ji nakloníš, ale pak nesmíš jít jakoby hlavou před někam schováš. Člověk to dělá dobře, ty jo, on prostě... Kdyby nechává tu hlavu za sebe. Borec. Mně nenapadlo, že Frank vypadne později než Alex a Dave. Kdo ještě hraje asi tak? Bacha. Zlomená. No, běž ještě. Jo, teda. To je opravdu s tebe. To už bolí záda. Taky. Já jsem se to naučil tak, že už je to opravdu jenom o nohou. Strašně tohleto. No, právě. Jak moc pokrčím nohy, protože zbytek těla už mám opravdu. Musíš mít jako nohy na stejnou rovinu. Na stejný rovině. Jo. No jestli to byl druhý pokus. Tohle neplatilo, protože jsi spadla na ruce, no. Ale nenarovnala se. Ne, spadla prostě. No, jenom, ale to se dá dělat. A pokud počítal jsem, že se bude někdo pamatovat pořadí, teda. Pojď. Hezky. Dobře se straš. Ty Vado, vy to normálně vyhrajou tyhle dva, první. Ty už to vyhrají. Ty máš to říkat, utržený záda. A bojíte se toho strašně záda. S takým jsem? Já to musím zkusit toho. Kdo fakt vypadl poslední? Ale jak jsi to udělala, nějak jako pohodě to bylo, ne? No já bych řekl, je to rovně. To mě dá předtím na body, jo. Většina bageťáků ještě za čárou. To je pravda. To jsme měli dát na body my, jo. To je ještě většina bageťáků je za čárou. To je fakt, hele, nám jdou jako, co to je tohle? Podlejzací. Hlavně, že s Dortem jsme tam byli o 3 minuty díl, než to dělo. Vy jste prostě výborný podlejzáci. Rektář alpinismus nám jde naprosto úžasně. A tohle nepodle, to fakt mi dává. Nohy na stejnou rovinu. 4? Jo. Ty ještě můžeš. Ale ona... To nebyl pokus, ne? No však dokud nespadneš nebo... Hezky. Co to bylo? Ale to rychlejší, jo? Já jsem si jednou s kolenem přidal. Tak jo, tak já se to zabiju. Jako když tak řekněte, jo? Au! Zádám. Ty všechny. Ty Vado. Jau! Ty to šuplo. Ale ten nejhutej, teď jsem to je vražda. Ne, to se nepočítá. To ti odpustíme. Počítá, ale odpustíme ti to. Jo. A nemůže se tak. Ne. No, nemělo by se, no. Jako pak je, že spoustu lidí všichni mě to podejzá tak jako divně, kdyby se to dalo jakoby, že je jediný styl na to, co dělá, to, co dělá Frank. A dobrý pokus. To jsou všechny ty venku. A tak bych řekl, že se ale podlejzá vždycky. Teda, jako za začátku. Pospíšila si... Tak polezte. No, ale potřeba by vypadla maky, Franku. Tak si něco udělej. Až bude pod tím, tak já tlesku. To dáš. Bude to taky dál. Petro, to dáš? Pojď. Nedám. To už je fakt strašný. Ty tam zase Já už mám za pokusy. Můj bože. Karenku, Tak ty jo. jsi vyhrál. Ne. Ještě Vojta, to podlezu. No.
Musí se dostat na druhou stranu, protože Vojta je dál než já. A ty musíš zvolit nějakou šíblou strategii. No, já bych mu to, kdyby to podlez, tak bych mu to uznal, ale on to nepodlez. Já bych to podlez, kdyby mi neřekl, že jsem se dotknul. No, To je ještě další úroveň, Vojto. To je next level. Říkám, já to tohle divně, tak divně. polez, pojď. Pojď si zatrest zničit kolena aspoň. No to už jsem udělal. Tak znova. Tak už je to druhý. To si jako děláte srandu prostě. Děláš srandu ty? No hezky. Musel se koleněm. Jako měl jsem. No dobře, tak ale vyhrál jsi. Níž už asi nechceš, že?